Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Milí diváci, nebývá pravidlem, abychom vám poskytli exkluzivní rozhovor s hercem s velkým H a člověkem s velkým Č, Johnny Deppem. A tak není divu, že tomu tak nebude ani dnes. Začíná přehled toho nejdebilnějšího za celý týden. Policie navrhla obžalovat Andreje Babiše v kauze Čapí hnízdo. Do kampaně proti Andreji Babišovi se tak po českých médiích, politicích, Evropské komisi, policii, liberálech, pirátech, zemědělcích, Kalouskovi, podnebí a počasí možná už brzy zapojí také čeští soudci. Včera odpoledne byla v Brně ochromena městská hromadná doprava. Ke kolapsu došlo z důvodu stávky rikšů. Stále více Švédů nechce létat. Důvod k tomu se skrývá za slůvkem Flixcam, které se dá přeložit jako stud z létání. Ale v podstatě to znamená, jsme podělaní z 16-leté autistické krajanky a ekoaktivistky Greti Thunberg. Zpěvačka Adele, která se proslavila trýznivými porozchodovými písněmi, se po 8letém vztahu rozvádí. Podle odborníků jde o chytrý kariérní tah. Její fanoušci rozhodně jásají. Když byla šťastná, její tvorba prý totiž stála doslova za hovno. Případné hlasování o konci nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana ve funkci by bylo posledním hlasováním současné vlády ANO a ČSSD. Podle našich propočtů jde o 20. pevnou hranici osobní morálky, kterou si ČSSD v rámci spolupráce s Babišem vytyčila. A na závěr něco k historickým milníkům. Amerika může mít prvního otevřeně homosexuálního prezidenta. Po prvním Černochovi a rasistickém Pomeranči je to podle odborníků na čase.